takže dno papírové kabelky. Takže položíte si pruhy, počet pruhů, pokud chcete širokou kabelku, tak vždy ten počet musí být sudý plus prostředek. Takže na jedné půlce dejme tomu 2 pruhy, na druhé půlce 2 pruhy, které musí být položeny zrcadlově. To znamená takto. Protože ty pruhy jsou ciktak, tak to dno musí být, mít pravidelnost nějakou, aby se pak dali našít ty další kola. Takže toto je půlka, tady máme sudý počet, takže 2 jsou na této straně, sešijeme k sobě a toto také sešijeme k sobě a vznikne nám tady vlastně prostor, když to dáme k sobě, který musíme vyplnit jednotlivými dílky samostatnými. Ukázku, jak jsem je zpevnila, se můžete podívat v samostatném videu z 18. února letošního roku a tam jsou i další vychytávky, takže jednotlivé dílky jsem udělala natolik pevně, že se nerozmotají a je to potřeba kvůli tomu, že to dno je zatížené. Takže toto jsou jednotlivé dílky a když vidíte, když tam nebyly, tak jeden vrchol měl 5, na jedné straně jedna strana měla 5 vrcholů a druhá strana měla pouze 4. Takže bylo potřeba doplnit těmi samostatnými dílky. Musíte ty jednotlivé pruhy taky zakončit, vlastně začistit, protože jeden, když začínáte dílet, tento tak je vlastně poloviční. Takže tu mám taky v té vychytávce, že to dělám zpevněný. Dělám to téměř ze 3/4 toho jednoho složeného papíru, protože to vkládám ještě takhle, aby to bylo pevný. Pak vlastně tady tou stranou kdybyste to nespevnili, tak ty kraje vlastně, ty bočnice nebo ty rohy máte vlastně oslabený. Takže se podívejte v těch vychytávkách. Takto. A mohli byste to vložit tak tady už, ale já jsem to ještě přidávala a vkládala jsem to tady do toho dalšího a kousek jsem odstřihla teda, takže to bylo dostatečně pevný. Tam je vlastně ale určitě tam je pouze půlka z toho, co tam má být a rovněž tak na tom začátku. Takže zpevnit i ty kraje všechny. Když děláte menší, užší dno, tak je to pouze ze 2 těch pruhů. A samozřejmě tady je menší počet těch samostatných dílků. Když to teda všechno sešíte z vrchní i spodní strany, to pak prošívám celý najednou, tak vlastně musíte ty jednotlivé dílky přišít k těmto stranám. Takže šijete vlastně do pruhu, zase přejdete na další a pak to každé jednotlivé dílek přišijete k těmto dílkům. Můžete mít samozřejmě i čtvercový základ, takže tam by pak ty vrcholy byly 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, po 4, to se taky dá
a vlastně v těch rozích vzniknou dva dílky vedle sebe. Takže to dno je souměrné, je to vlastně připraveno tak, že se dá navázat naši další pruh. Když máme všechno sešité, všechny pruhy i s prostředkem, můžeme začít našívat další pruh. Tenhle mám nezavřený, můžete ho taky začít šít ještě neuzavřený, abyste věděli, kolik přesně dílku potřebujete, aby vám to vyšlo. A pak už ty další pruhy můžete spojovat. Takže nezačínejte tedy od rohu, ale někde tady uprostřed z té strany, takže sešíváme. Roh sešijeme tak, že našiju takto a další část takto. Já to vezmu do ruky. Ty dvou dílku vedle sebe. Takto se přišijeme a další na to, takže se vám vytvoří vlastně krůžek. Je to ze 3 dílků tedy, ale je to vlastně tím, že to je 2 a 1, tak se to malinko ty strany zaobí. Tak to je tady ta další. Takže jsme tady a pokračujeme dál. Zase šijeme tik-tak. Zase se dostaneme ke 2 dílkům. Sešijeme takto. Tady se to trošku hůř obšívá, ale chce to trpělivost a všechno jde. Takže dokola se snažit to obšít i z vrchu, i pokud možno, pokud se tam dostanete tak ze spodu. Já vlastně celou kabelku jsem prošívala jak z lícový, tak z rubové strany, aby byla pevná. Tak to uvidíte, že to přesně vychází. Tak, když už to máte sešité, další kruh můžete prošívat tak, jak se to jeví. Se dáte 2 a šijete. A teď vám to ukážu na kabelce. Tady jsou ty 2 dílky. Dostávám se k dílkům, takže po této hraně takhle ten dílek sešiju, po druhé hraně takhle takhle. A pokračuju dál. Přesně tak, takhle jsem sešila tím třetím. Já ukazuju takhle, ale šije se to vlastně tady v těch rucích. Tady jsou ty 2 dílky. Tento se šije tady v té hraně, potom 3 dohromady. Jsem zase u 2 dílků.
tady tento sešel. Do téhle hrany, do téhle. A vidíte, že pokračuji. Tak mám sešito, dám další pruh. A tam už jak se to jeví. Každý pruh prošívám hned, jak zvrchu, tak zevnitř. Protože když je pak kabelka vyšší, tak s tou jehlou se tam špatně dostává. Takže doufám, že jste to pochopili. Ano, když se do kabelky dají nějaké věci, tak tohle je dostatečně široké, takže stojí. Ale přišla jsem ještě na jednu variantu, jak by se to dalo sešít, tu jsem teda nepoužila, ale ukážu vám ji. Tak začnu prošívat další pruh. A tady, jak jsou ty dva dílky vedle sebe, tak v tom následujícím pruhu spojím tyto dva dílky k sobě a prošiju to v této části. Tam se to bude muset nějak dokola prošívat, aby to drželo, ale určitě to jde. Já jsem to teda nezkoušela, ale prošít to určitě dá. Takže takhle by to bylo. Tam by to bylo do rohu a bylo by to buď obdélník, nebo čtvercové obdélníkový dno. Zase jsem tady. Takhle. Přišli k sobě tyto dva dílky. A musím se nějak vrátit sem a prošít to vlastně takhle. Takto. No. No, když se to sešlo takhle, tak to vlastně vznikne růžik. No, chcete vyzkoušet, ale určitě to jde. Tak jo, tak jestli se vám to líbilo, tak palec nahoru a můžete mě i odebírat. Mějte se, ahoj.